Tak Radim Nepožitek, střelec branky, a Dan Odehnal, jeho parťák z obrany. Hraje vůbec Radim v obraně, protože chvílemi je spíše vysunutý? Ne, Radim nehraje určitě v obraně, akorát nám chodí dozadu pomáhat s tou rozehrávkou, protože tam většinou dva útočníci nás napadají a když on jde dolů, tak to tam přitisneme 3-2, proto on tam chodí. Ty naopak zase díky i své postavě chodíš třeba v závěru zápasu pomoci útočníkům do vápna. Teď si tam také ke konci měl šanci, nebo alespoň teda snaha o tu šanci. Jak vidíš tu svou situaci, když seš ve vápně? No, tak prohrávali jsme, bylo 5 minut do konce, tak jsem se tam vytáhl, protože už tam musí lítat do 16 v tady k konci. Tak jsem se tam vytáhl a snažím se chodit do těch soubojů, aspoň když to nehrát, aspoň vyhrát souboj, aby propadl balon za mě, a tam už se to může podrážet cokoliv. Takže snažím se vyhledat ty balony, abych mohl jít do toho souboju. Radost určitě převládá i v tobě, když jsme vyrovnali takhle v závěru zápasu. Radim říkal, že dnes byly Pardubice i k poražení, ale dlouho jsme tedy prohrávali. Proč jsme třeba nedali více branek nebo nevyrovnali dříve? Jak jsi to viděl ty? Tak to je o tom, že jsme nedali šance, no. Že měli jsme, Broňa tam šel sám z toho, vychytal Golman, byli pluce Šumby, tyčku, to oni myslím, kromě první polky, už druhou polku nebyli bezpeční vůbec, takže když jsme dali gol dřív, mohli jsme se porovat ještě o ty 3 body, no. Bohužel jsme ten gol nedali, takže můžeme být rádi za ten jeden bod, že jsme vyrovnali 90. Takže dá se říct, že jsme rádi za bod, že to nemáme jako ztracené 2 body. Tak to se dá říct z různých úhlů pohledu, ale berme bod, no. Buďme to, berme bod, vyrovnali jsme 90. a porveme se za další body.